Strana 61, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte, jaký povrch bude mít kvádr, který vznikne složením sítě. Tak tady v úloze A vidím síť a já si trochu ten kvádr, který složením sítě vznikne, načrtnu. Tak, vezmu si, že tady ta Stěna je ta čelní, takže ta má 100 mm, já to tady nechám jenom bez jednotek a tady 60 na výšku a teďka dozadu má 30. Takhle, tak a to je ten kvádr ještě takhle, aby bylo v ní vidět vnitřní, vnitřní stěny. A já mám počítat povrch toho kvádru. To znamená, že musím vypočítat všechny obsahy stěn a sečíst je a vím, že ty stěny protější mají stejnou velikost. Takže já začnu touhletou čelní stěnou. No, s rovná se, a já jsem říkal, že to je dvakrát, každá tady a tady, a jedna z nich bude mít obsah 100 krát 60. Milimetry tam psát nebudu, protože by se mi to sem nevešlo. Takže to máme tyto dvě stěny. To je tato čelní. Tak, ještě vím tady tu malou. Ta, ty boční tady zprava a zleva. To je 30krát a tady vlastně to je celé 60. No, takže to by máme tyhle ty malé. No a teďka tahle ta horní a spodní, takže na délku to je 100 krát tady těch 30, jo. Tady to vlastně k sobě musí přijít stejná délka krát 30. Výborně, takže to máme po dvojicích všechny stěny. Takže dvakrát 100 krát 60, jednou krát 6 je 6 a 3 nuly k tomu 6000 plus. 30 x 60, 3 x, 3 krát 6, 18 a 2 1800, Plus 100 x 30, 1 3, rovná se 3 a 3 nuly k tomu. Tak, takže S rovná se 2 krát. a teď co to máme všechno v té závorce? Sečtu tisíce, to je 10 a 800 k tomu 10 800. Tady nemá být ta tečka

počítali jsme to celou dobu v milimetrech, ale povrch je v čtverečných 21 600 mm čtverečných. Tak, podíváme se na řešení. Jo, máme to stejně. No a když se podíváme na úlohu B, tak to si uděláte už sami, protože to umíte z úlohy A. A pokud si budete chtět uh, zkontrolovat výsledek, tak si video nejdřív vypněte, všechno vypočítejte a za chvíli vám výsledek pro kontrolu ukážu. Takže vypněte video teď. No a kdo už máte vypočítáno a zapli jste si video, tak já ukazuji výsledek. Takže jedna stěna, druhá stěna, třetí stěna, v závorce sečteny a protože jsou proti, protilehlé stejné, vynásobilo dvěma, takže povrch tohoto kvádru je 880, pozor, centimetrů čtverečných. Vypočítali jste? Tak jste kabrňáci.